My vás vítáme u dalšího našeho videjka a my se chystáme kam? Na bitvu! Na zámku! Na děčínskou bitvu o zámek, náš děčínský krásný zámeček. Tak, tak. Tentokrát se to odehrává kde? Na Mariánské louce. Každý rok se to odehrávalo přímo na zámku, ale jelikož máme krásnou dlouhou jízdu rozkopanou, tak se to musí odehrát na Mariánské louce. Na louce. Budou tam trhy. Tak se pojďme společně podívat. A jsme tady. Koníčci, jeden teda. Tak co máme? Jak malo stánku, ne? Musíme jít na ten zámek podle mě směrem. To obejdem. Přátelé, právě se nacházíme na Mariánské louce, kde se bude tady v tomhle plácku odehrávat bitva o město Děčín. Už se moc těšíme. Tak já vám tady ukážu tu jejich. Se opírá o celý ten rok. Tak, mámo, co na to říkáš? Krásně, ale musíme jít asi na zámek, nahoru. Papa! Jaren už byl. Ti to nevyšlo. To měli trochu štěstí. Tak co jsi pořídil, frájo? Ukaž nám to. Ne, já mám jedno. Wow, štěstíčko, jo? A proč máš dvě? Když jsi měl mít jenom jedno. Dva. No, jsem to viděl. Mámo má dvě štěstíčka, jedno pro ségru, jedno pro něj. Jo. Tak rozbal, uka. Pro ségru korálky, je. OK. A druhým je náušnice. Jak to víš? Ví to. Tak to je pro mě něco. Pro tebe? Uka. Sluníčko. Sluníčko, magnetka. A to je magnetka. No vidíš, štěstíčko, magnetka. Tohle jsme měli. My jedeme na ty štěstíčka. My totiž jedeme všude, kam jdeme, tak jedeme na ty štěstíčka, že jo? Víte, Jarina? Co si měl kopištěli? Jinak víme, že Jarina nemáme nikam posílat. On vždycky veme dvě, tři věci navíc. Doufám, že se vám bitva líbila a my pokračujeme dál. Kam jdeme teda? A ty zámecké zahrady a tam by měly být trhy, tak se jdem podívat. Tak. Tak jsme zaplatili vstup a jdeme do těch zámeckých zahrad. 60 dospělých, 40 dětí. No a jdeme se podívat na stánky. Máma zadarmo. Máma zadarmo, děkujeme moc paní, že nám dala lístek. Thank you.
sami rychle, jo. Musela mít ty šaty, jak princezna bych tady nesla. Ohnivým svým žárem, láska pak nerozezná mezi bohatým či tmánem. Pak usumí odejmou tvé bolesti i strasti, přináší zpak duši tvé, jež prý má lásky slasti. Tohle víno, dobré víno, šlechtilé víno, udělá tě družného, chytrého, smělejšího. Víno, dobré víno, šlechtilé víno, udělá tě družného, chytrého, smělejšího. Tak co, jaká je? Jakou máš příchuť? Pojď sem. Poděl se. No, kolik z deseti? Kolik z deseti? Tak 9. Ne, 7. 7, jo. Děkuji, pojď.